Ahoj děti, stranu nadepsanou osm, plný trojúhelník, zakončíme čtvrtým cvičením, které vypracujete samostatně. Zkusíte to? Čím začnete? Zadáním. Tak prosím, přerušte video a za chvíli se sejdeme na porovnání řešení. Tak, jak bylo to zadání? Pokračuj v řadě, počítej a napiš. Tak, je tady. Začátek řady 0 a postupně přičítáme dvojku. Takže 0 plus 2 rovná se 2 plus 2 4 plus 2 6 plus 2 8. To byla řada. Vy jsme stále přičítali dvojku a teď budeme odčítat stále po dvou. 8 minus 2. 6 minus 2. 4 minus 2. 2 minus 2. 0. Máte to také tak. Já si myslím, že to bylo velice jednoduché. No a pro ty, kteří umí počítat víc než do osmi, zkuste poska poskakovat ještě po dvou dál za osmičku. Zvládnete to?